Dobrý večer, vítejte u pátečního týdne, podle tedy u série komentářů, politických komentářů, anebo komentářů o něčem, co stojí za řeč. A ten první komentář musím věnovat covidu. Ty čísla nakažených, těch pozitivně testovaných, ty jako letí vzhůru. Teď je to 3600 denně. Včera to bylo 3200, dneska je to 3600. Víte, ono je celkem jedno, jestli je to 3200 nebo 3400. Fakt je ten, že to není dobrý. Opravdu to není dobrý a šíření té epidemie nabralo rychlost, která je jako překvapivá. A zase, ono by to bylo celkem jedno, v jakém stavu je nebo není epidemie. Když by to nenásledovali počty hospitalizovaných lidí, který je tak blbě, že musí být v nemocnici. A ten počet hospitalizovaných se blíží skoro tisícovce, je to zhruba 800, ale nelze rozumně předpokládat, že se to bude jako výrazně zlepšovat. To prostě nejde. To číslo R totiž, to klíčové číslo R je 1,8, přesně 1,79, což znamená, že epidemie nabrala exponenciálu. Je totiž úplně stejně vysoký, jako, nebo zhruba stejně vysoký, jako v říjnu minulého roku, kde to nabralo ten dramaticky špatný vývoj. Já nechci být nějak jako hnidopich, jo, ale nezdá se, že bychom covid měli jako za sebou určitě to nebude mít tak dramatický vývoj jako loni, když nebyl očkovaný vůbec nikdo. Ale ani to očkování nelze přeceňovat ani podceňovat, protože očkovaných je teď jenom pod 60% lidí, takže 40% lidí očkovaných jako není. 400 tisíc seniorů očkovaných není. A víme, že ta účinnost té vakcíny je někdy 95 píšou třetí dávky Pfizeru, někde 80, záleží samozřejmě na každém člověku. A ta imunita získaná první dávkou očkování nebo tou první sérií očkování podle všeho oslabuje. A čeká nás tedy očkování tou třetí dávkou. To je prostě realita. A jinak než vládními příkazy a zákazy se to jako opravdu zvládnout nedá jako v tuhle chvíli apelovat na to, ať jsou lidi rozumní, ať si mají ruce a nosí roušky, to je jako super. Akorát po dvou letech boje s covidem začínáme být opravdu strašně unavený. Lidi, jestli něco nechtějí, tak je to další omezování. A já se obávám, že v tuhle chvíli je to tak jako maximum možného, co po lidech můžeme chtít. Je to, co se jako zavedlo, aby teda na pracovištích nosili respirátory. Aby v restauracích teda předkládali potvrzení o bezinfekčnosti. No dobře, tak to už je skoro na hraně, co lidi budou ochotní akceptovat, si myslím. Jestli se začnou zavírat kina, divadla, anebo bary, kluby a tak, tak lidi budou opravdu jako naštvaný. Já si myslím, že Andrej Babiš, to v zásadě teď jako relativně vyhovuje, jo? Protože je zřejmý, že ta situace se zhoršuje. Pravděpodobně bude kulminovat v době, kdy on bude říkat, helejte já, já jako jsem tady předseda vlády, ale předávám tady funkci uh, panu Fialovi, Petru Fialovi. My jsme mu nabízeli, ať si do vlády dá odborníka, ať se na tom uh, jako spolu podílí, ale oni to jako nechtějí. A v zásadě, jo, Andrej Babiš bude mít jako pravdu, jo. Já se opravdu obávám toho, že se ta situace začne zhoršovat jako rychle. A už teď to máte tak, že spousta škol je de facto jako zavřených. Jo. Některý úplně, protože všechny třídy jsou v karanténě, protože ta hygiena rozhodla, že hod budou zavřený a v karanténě celá škola. A někde už je to skoro zavřený, i když některé třídy fungují, ale u nás tady na Barandově máme devět žen, matek, který musí být s dětmi doma, protože jsou v karanténě. Takže takhle to je. Jo, a mimochodem, dnes měl být pořád s panem Prouzou ze Svazu obchodu a cestovního ruchu, který nebyl, protože na Svazu obchodního a cestovního ruchu se objevil COVID a jsou teď v karanténě a musí se jít jako testovat a chvilku to bude trvat. Tak možná příští týden, ale takhle si tu nějak žijeme. No, jestli ode mě chcete rozřešení, tak já ho jako nemám. Jo, víme, že s tím bojovat neumíme. Víme, že každá vlna, která tady byla, vedla k tomu, že na začátku jsme byli nejlepší a pak jsme byli nejhorší. Nikdy se nám to nepovedlo. Měli jsme tady pět ministrů zdravotnictví, každý z nich něco vymyslel, psa a semafor a, a nevím co všechno, a nefungovalo vůbec nic. Teď jsme na začátku další vlny, máme stejného ministra jako tehdy. A máme zase nějakýho, asi bude nějaký pes nebo semafor, teda systém testování a trasování, ale obávám se, že dopadneme úplně stejně, jako jsme dopadli předtím. Což už teda je napováženou. A já si myslím, že minimálně nad tímhle by se teda ty politici měli domluvit. Vemte to tak. To je další komentář. V jakým jsme vlastně stavu? Prezident republiky jako hlava státu který může přijímat demise ministrů, jmenovat nový ministry, třeba teď jako kdykoliv, jo. Vemte si, že nějaký ministr řekne, že už o to nebaví. No. Nebo ho nemocní a řekne, že to dělat nemůže. No, tak je potřeba obratem jmenovat jinýho nebo pověřit nějakého jiného ministra řízením toho rezortu. Teď je to blbý, protože prezident republiky je nemocen, je hospitalizován a podle všeho není schopen vykonávat svoji práci. Závorka, včera jsme viděli video který pustil kancléř Minář o panu prezidentovi, jak podepisuje dokument v nemocnici, což to, což to, video asi mělo teda dokazovat, že jako prezident pracuje a nutný úkony je schopen dělat. Takhle si to jako vykládám. Upřímně řečeno, mně se to jako nelíbí, přijde, to, přijde mi to vůči panu prezidentovi, Neúctivý, nevím, proč to dělali, protože je to starý nemocný pán, který je teď prostě v nemocnici, a my budeme doufat, že jsem mu bude dařit lépe, já nevím. Ale o tom, jestli je schopen nebo není schopen pracovat, o tom nám musí říct doktoři. To mi jako těžko eh, nějak zhodnotíme, že jo? No tak teoreticky za to potom včerejší video by mohl teda přijmout eh, demisi nějakého ministra a jmenovat novýho. Teoreticky za to asi ano, i když to, mi, i když to video je jeden starý, tak, tak dobře. Ale eh, dobře, máme oslabeného prezidenta. Posadskou sněmovnu nemáme vůbec, jo. Poslaneckou sněmovnu nemáme vůbec. Ta skončila předevčírem ta fun to funkční období poslanecký sněmovny a nemáme ji vůbec, takže on o tu se opírat nemůžeme. Máme tady teda vl oslabeného prezidenta, sněmovna není a máme tu vládu Andreje Babiše, která jako obsahuje <laughs> ministry, který už asi nikdy neuvidíme, uděláme jim pápa, Třeba Jan Hamáček, Jana Maláčová, Lubomír Zaorálek a tak. Ne, že by mě to mrzelo. To zase ne, že by mě to mrzelo. Ale je pravda, že můžou spáchat ještě spoustu věcí, dobrých i špatných. A, a nikomu se nezodpovídají. Principiálně tohle špatně. Samozřejmě, že ta schůze poslanecký sněmovny měla být svolána na dnešek nebo na včerejšek, aby tam nebyla jako to přerušení, chápete, když 20. končila poslánská sněmovna, tak 21. se měla sejít ta nová a ne až 8. Proč to prezident republiky udělal? To jsme slyšeli. Die Zeit gewonnen, alles gewonnen. Když jsme získali čas, vyhráváme všechno. Čas jsme získali, získali jsme všechno. Takhle to je. No, asi to tak myslel. Asi to prezident republiky tak myslel, protože poslední den lhuty je 8. listopadu, jo, a 8. listopadu by se ta nová poslanecká sněmovna sešla stejně. Takže, proč on to říkal? Získali jsme čas, možná čas na to, aby se rozklížila ta, ta vznikající vládní koalice. No, a to je téma dalšího komentáře. Vznikající vládní koalice. Teď budu trochu příkrý, Na všechny strany. V těch volbách jsme byli de facto utvrzováni v tom, tak jak to ve volbách bývá. Že je to souboj dobra a, do, a zla. A to dobro je koalice spolu a piráti starostové. Já neříkám, že to tak není. Já říkám, jak to vypadalo. A to zlo je všechno ostatní. A Belzebub je Andrej Babiš. Takhle to bylo. A ten správňák, ten Mirek Dušín je Petr Fiala. Belzebub je Andrej Babiš, to jsme si řekli. Hned po volbách to vypadalo, že dobro zvítězilo. Taky se to tady oslavovalo. Já jsem měl radost. Já mám radost, že ty volby dopadly tak, jak dopadly. To jo. Akorát e, úplný, e, jako, e, úplný ráj na zemi to není. Jo. Na můj vkus se dlouho mlčí. Opravdu, vemte si, že je to dva týdny a nic se jako neděje. Jo. Mluví se o tom, že se jedná, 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 ale každý další den toho jednání je trochu jako podezřelej. Jo. To si přiznejte. Jo. Mají dohromady týmy po těch jednotlivých skupinách, tvrdí, že jedná, že je to hrozně složitý a tak. Nemuselo by to být složitý. Říkají, že o personálích se nebaví. To není pravda. To není pravda. Od jak živa je to tak, když koalice nebo různé strany jednají o koalici, respektive o programovém prohlášení vlády nebo o zásadách té koaliční smlouvy. Chápete, ona koalice tě, těho spolu a koalice pirátů a starostů spolu musí uzavřít koaliční smlouvu. Jo. To je relativně jednoduchý. Nejdřív oni uzavřeli koaliční smlouvy mezi sebou a s tím šli do voleb. A teď ty dvě strany musí uzavřít koaliční smlouvu. Ta bude obsahovat jako zásady, programové zásady o bezpečnosti, o vnitru, o zahraniční politice, o průmyslové politice, o financích, o školství, kultuře a místním rozvoji. Nic jiného tam není. Je to deset kapitol. A pak je na závěr napsáno, jak se to může vypovědět, kdo to může vypovědět a za jakých podmínek a jak to končí. Tak a také úplně na závěr bude napsáno, že strany se zavazují v případě, že mají mezi sebou spory je vyřešit jednáním. Takhle to chodí. O tomhle se teď jedná. Petr Fiala říkal, že to je jako formalita a že oni to dají dohromady a toho 8. listopadu už budou mít i programové prohlášení vlády. Jo a teď nám říkají, každý den a každou hodinu něco o tom, že to jednání o těch osmi bodech v té smlouvě jo, je hrozně jako těžký, že to bude jako složitý a že vůbec nevědí, kdo by ty ministry jako dělal. Jo. Když říkají personální otázky, tak to znamená, kdo bude dělat ministra. Vod jak živa, vod jak živa přeci víme, že největšíma kandidátama na ty ministry jsou ty, který o tom tam jednají. Když ODS vyšle Janu Černochovou jednat o obrané politice, tak je jasný, že Jana Černochová je odbornice ODS na obranu. Takže jestli ODS a koalice spolu jo, by dostali ministerstvo v obrany, tak ministrní bude asi Jana Černochová. Hm. To je jednoduchý. Když to vypadá, že za starosty a nezávislí jedná pan Gazdík o školství, když to tak vypadá a ono to tak je, tak v případě, že starostové a nezávislí dostanou ministerstvo školství, no tak ministrem bude pan Kazdík, to je jako jednoduchý. Když se o financích jedná tak, že za ODS a předseda vlády je jasný, to bude Petr Fiala, jedná pan Stanjura, no tak nemusím být atomový vědec, abych věděl, že pan Staniura je kandidátem na ministra financí. O tom to není. O tom to není, to je přeci jasný. Tak v čem může být problém? Je to tak, jak nám říkají, že se jedná o těch programových prioritách a personál je se neřeší? Není to tak. Garantuju vám, že není to tak. A když už tak jenom v jednotlivostech po dvou týdnech má jasno, to je, to je, jako, nebo takhle, ne úplně, ale v 90% případů má jasno. Máme teď jenom dvě jako jistoty. Markéta Pekarová Adamová bude předsedkyní poslanecký sněmovny a Olga Richtrová bude místopředsedkyní předsedkyní poslanecký sněmovny. Víme, že místopředsedů bude šest, o jednoho víc než je teď. To je jediný, co se zatím domluvilo. A důvod, proč se toho nedomluvilo víc. Tak a to je ten komentář. Ty důvody jsou dva. Ten první je takovej, jak to říci, citlivý. Všichni čekají, co bude s prezidentem. Jestli ten stav se bude zhoršovat, nebo zůstane takový, jaký je. Jediný, co teď víme, je to video uh, minulý týden, kde pan prezident byl prostě nemocný, starý muž, který mluvil správně, uh, věděl, co podepisuje, to je z toho jako vidět. Jo. Ale jestli to znamenalo, že celý den je schopen pracovat, jestli to jako, jako to, a hlavně nevíme, jak to je teď. Jo. Takže máme takovou jako indici z toho videa od toho mináře, který včera pustil, že prezident republiky minulý týden jakž takž fungoval, i když byl evidentně prostě v těžkém stavu. Vidíte hádičky s kyslíkem, je vidět, že je velmi unaven a je prostě v nemocnici na jednoce intenzivní péče. Takže se čeká s prezidentem, co bude. Protože pokud ten situace bude taková, že nebude možno, aby prezident republiky vykonával to jmenování ministrů, jednal s nima a tak, no tak bude muset být aktivován článek 66. A to bude nějakou dobu trvat. To není tak jednoduchý. To bude trvat nejméně dva týdny. Jo, 8. listopadu se sejde poslanecká sněmovna. Oni si zvolejí předsedu místo předsedy. Snad to půjde hladce, uvidíme. No a nějak jako v dalších dnech by se to mělo začít řešit tedy článek 66, anebo, anebo, v té době to bude v pořádku, pan prezident se vrátí do a bude fungovat. Uvidíme. To teď prostě nevíme. Takže oni nic moc dělat nechtějí, protože všichni čekají, co jako teda s prezidentem bude. Aspoň jaký indicie budou. Víme, že budou chtít to nový vedení poslanecké sněmovny druhou zprávu lékařů z ústřední vojenské nemocnice. To víme. Jo. Teď ji nemají, takže jako čekají. To je jeden důvod. A ten druhý je takový, teď budu rejpavý, jo. Ten druhý důvod jsou piráti. Já to tady říkám celou dobu. Říkám to od voleb, že piráty ty starostové potrhli, jo. Já nevím, jestli to přímo chtěli a jestli to plánovali. Já nevím. A je, víte, ono je to už celkem jako jedno, jo. Protože už se to jako nezmění. Jo, oni byli prostě masivně překrouškovaný. Oni ještě eh, den před volbami si mysleli, že jsou vůdčí silou té koalice. A nejen teda Ivan Bartoš a ty piráti jako ve vedení a ty kandidáti, ale hlavně jejich členská základna. Jo. Ty piráti, ty členové byli přesvědčeni, že oni jsou ti, kteří budou řídit cestování vlády. A ten šok po volbách prostě přišel, jo. to je jasný oni teď říkají, to, nás to nebolí, to je v pohodě, my na funkcích nelpíme, ale tak jasně, že je to bolí. Jo. Jo, jasně, že je to bolí a bolí je to jako hodně. a členové jsou čím dál tím naštvanější, to je jako jasný. A navíc, ty piráti všechno řeší přes to internetový fórum. Jako, tam nemůže každý. Tam nemůže každý, tam se můžou zalogovat jenom ty členové a ty členové a oni tam mají různé skupiny a výbory a takový. To jo, ale novináři jsou chytrý, Novináři mají všude uši a prstičky na klávesnicích a jak se tam něco objeví důležitého, tak to novináři jako vědí. To je nevýhoda toho jejich fóra, že všechno hned praskne. Takový socani nebo komouši, no tak ty, když tě něco utajit na tom předsednictvu, no tak nechaj mobily u sekretářky zasednou do jednací místnosti, dají si tam tureckou kávu s kostkovým cukrem, a než to domluvěj, tak jsou tam zavřený a nic z toho nemůže uniknout. A když si jako podaj ruku, že nic neřeknou, tak teoreticky za to něco můžou utajit. Piráti neutají vůbec nic. Tak, ale zpátky k té věci. Cítí se potržený, že se nebránili, že starostové si jako vlastní kampaň, že ty starostové těch malých měst na těch zadních stranách ty kandidátky nebo na těch zadních místech ty kandidátky si svoji kampaň, aby ty lidi z těch regionů jako překrouškovali a oni to jako udělali a potrhli tím ty piráty. Jo. Tak tam padaly takový nápady. Ty, kteří se vydrápali nahoru díky těm kroužkům, a nepočítalo se s nima, všichni rezignují na poslanecký mandáty a tím pádem se vlastně ta kandidátka udělá úplně stejná, jako byla, jo? Že se do parlamentu teda dostanou úplně ty stejní lidi, jako tam byli jako napsaný a bude to vůči pirátům, jak, pirátům jako fér. No ale to zase říkají, že to by byl jako podraz jo, na ty voliče, že by to byl jako podraz, že když už někoho krouškovali tak ho tam jako chtěli a když ten vykrouškovaný se toho vzdá, tak ho jako potrhnul a to je pěkná lumpárna, takže to asi jako neprojde, jo. No a teď je tam ten problém, jo. Ty piráti a starostové, Uzavřeli spolu koaliční smlouvu. To málo kdo jako ví, co v ní je. Ale z toho, co v ní, o ní víme, je napsáno, že ta koaliční smlouva platí, a když ta koalice se dostane do vlády, nebo bude sestavovat vládu, tak tam musí jít oba. Piráti i ty starostové. Jinak je to porušení té smlouvy. No jo, ale ty piráti jsou naštvaní. Ty piráti jsou načuřený, říkají, že chtějí stejně ministerstv jako ty starostové, ale stejně jsou naštvaný. A hlavně, ten vstup do vlády ji musí schválit to jejich fórum. Těch členů, který se tam vyjadřují po internetu a pak tam jako hlasují to nikdo jako neovládne, jo. To oni jako nevědí. Takže Ivan Bartoš v tuhle chvíli chodí na ty jednání. Ten Jakub Michálek taky, Olga Richtrová taky. A jako vůbec nevědí, jestli když něco domluví, jestli to tak jako bude schválený. A ty členové jsou naštvaný. A zvedá se jako odpor uh, ke vstupu pirátů do vlády, jo. Protože oni si říkají, no, tak super. Tak my budeme ve vládě tadyhle s těma starostama, který už nás jednou potrhli, necháme si v této době těžký ekonomické situace, covidový situace, finanční situaci s prominutím tři tečky na hlavu a oni nás potrnou po druhý a příště nebudeme mít čtyři poslance, ale žádného poslance. Jestli by náhodou nebylo lepší v opozici být a kritizovat je a získat ty naše příznivce zpátky, a na příští volby se na ně vykvajznou ty do toho sami a zase budeme mít 20 poslanců, jako jsme měli. Protože jestli jim strčíme tu hlavu do oprátky po druhý, tak by se taky mohlo stát, že nás jako, teď jsme přiškrcený, ale ještě necháme, že nás jako úplně udusej. Takhle to je. No a to je ten pravý důvod, proč se to tak táhne. Přesně tak. Protože oni se vlastně bojí to svolat rychle to Vyrácký fórum. Dokávat to jako nevyjednají tak, aby to pro ně bylo jako srozumitelné pro ty členy. No jo, ale když máte čtyři poslanci, tak zase nemůžete chtít pět ministerstev, že jo? Takže to mají složitý a hlavně starostové by pak formálně do té vlády taky nemohli. Takže by to byla menšinová vláda. Kdyby do ní nešli, nešli, starostové, tak by to byla menšinová vláda koalice spolu. Což zase členský základně starostu by se teda tak nelíbilo, že taková vláda by těžko získala důvěru. Rozumíte? Opravdu to tak je. A tohle to je ten pravý důvod, proč se to tak táhne. Za A situace s prezidentem a za B začínající vnitřní rozpory uvnitř těch dvou koalic. Navenek to má vypadat, že je to všechno v pohodě a že je to dobrý a že pečlivě pracují na programu. Pod povrchem to tak není. A jak to je, to jsem vám teď vysvětlil. A teď jenom takový krátký komentář k fotbálku. Jo. Fotbálek je národní sport, fotbálek má každý rád. Jo. Zákulisní čachry ve fotbálku jsou eh, taky známí. Víme, že nám předsedu fotbalové asociace, teď souděj bývalého eh, pana Peltu, taky nám souděj místo předsedu pana Berbra, eh, víme, že předseda fotbalové asociace. Domlouval jaksi v konspiračním bytě za poměrně choulostivých okolností dotace pro fotbálek. Tohle je všechno fajn, hoši ve fotbálku si rozdělujou moc, mají přístup k nejvyšším patrům politiky, no uznejte. Kdybyste dělali ministra, nebo já nevím, předsedu vlády, nebo poslance, předsedu poslanecký sněmovny a požádá vás o schůzku předseda fotbalové asociace, odmítli byste to, ale v žádném případě. Debák. Protože fotbálek má každý rád. Fotbaloví diváci jsou taky voliči a o voliče a jejich dobro nám jde samozřejmě především, že jo. No jo, ale aby ty voliči byli spokojení a aby ta fotbalová asociace a všichni ty bafuňáři měli tu svoji moc, o kterou jim jde, tak by se taky mělo hrát. Jo. Ono se při těch zákulisních čachrech ve sportu trochu zapomíná na ty sportovce. Jo. Že když nebudeme mít dobrý fotbalisty, tak nebudeme mít dobrou reprezentaci. A když nebudeme mít dobrou reprezentaci, tak se nikdy nedostane na mistrovství světa, kde se můžou chodit naparovat ty politici. A výtlak nebo vliv tak předsedy fotbalové asociace bude srovnatelný s předsedou dejme tomu, Florbalové asociace. A tím se nechci dotknout florbalistů. A vypadá to, že to tak nějak bude. Jo. My jsme tady minulý rok byli ubezpečovaní sláví, jak bude velkoklubem evropským, sahajícím až do nebes. Na ligu mistrů, no konce snad na vítězství v lize mistrů. A sami jsme si mysleli, že slávě bude hrát rovnocenou partii s Realem Madrid. Vo Spartě bych mohl říct to samý. Sparta je přeci naše pícha, nechci se nikoho dotknout, je naše pícha. A to, že jsou teď v útlumu a zrovna s tou sláví prohrávají, je jenom schoda historických okolností, ale hin se ukáže, Sparta zase bude vítězit. Teď to teda úplně nevypadá. Hlavně to vypadá, že si hrajeme opravdu na našem hezkým českým rybníčku. Jo. My už jsme úplní experti na to, že když se někdo nedostane do ligy mistrů, tak se, má, tak se dostane do, do Evropské ligy a když se nedostane do Evropské ligy, tak se dostane do konferenční ligy nebo do čeho. A, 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 že všechno je to dobrý a vlastně prestižní. To nám vždycky říkají ty šéfové těch klubů. No a včera to nedopadlo dobře zase jednou. Slávě je prohrála si po čtvrtý po sobě, tentokrát s izraelským klubem Maka be Haifa zatím ještě nevyhráli ani jednou v té v konferenční lize, což je ta nejhorší liga. To. Ono to vedení té Slávě říkalo, že že na to prděj, že je konferenční liga nezajímá, že se soustředí jako na domácí pohár a tohle jako na ligu. No ale nevypadá to, že by ta Slávě teda sahala ke hvězdám. Jo. Spartička včera prohrála s Lyonem, tam to taky jako nevypadá úplně dobře. Tak já nevím, jo, já, vám, já jim do toho nechci mluvit. Jo. Ale před těma Kecama o slávě a politice, a tak bych dal přednost asi práci s klukama, který chtějí hrát fotbal. Na to bych se soustředil asi víc. Ono potom možná by nebylo tolik skandálů, tolik soudů, tolik velkohubých prohlášení. A kdyby se soustředili na to, aby pracovali s mládeží, aby se soustředili na to, aby tady vznikaly další a další vodilínen ve fotbale a tak, tak by asi bylo líp. Mě úplně fascinuje ten spor mezi Českou unii sportu. Přesně tyhle ty obrázky bych chtěl vidět, protože když takovýhle mladý holky. Děvčata, který se učí hrát fotbal, když jich bude hodně, no, tak za pár let tady budeme mít taky dobrý tým, že jo? No. To nepřeci není věda. Vychovat sportovce trvá nejméně 10 let. A když začneme teď, no tak úspěchy můžou přijít za 10 let. Já teda doufám, že úspěchy přijdou trochu dřív, jo. Ale velký optimista ke stavu českého sportu opravdu nejsem. Když vidím, když vidím, že pořád dokola probíhají nějaký soudy, korupční skandály a podobně. Obybňují se jeden druhý. Vemte si ten spor mezi Českou unii sportu a, a olympijským výborem. Jo. Nikdo pořádně neví, o co jde. Šéf České Český unie sportu Miroslav Jansta, ten je souzený s tím peltou a tak. Nemůžou přijít na jméno tomu Kejvalovi z, z olympijského výboru, který chodí vypoju jak soudu a říká, že jsou jako blbci. Já myslím, že to zašlo moc jako daleko, jo. že to mo zašlo moc daleko, že by se v tom mělo udělat pořád. Ale ve sportu nikdo pořádek nikdy neudělá. Vemte si, že oni, když to bylo na ministerstvu školství, tak pozavírali všechny náměstky a tak, a to zase narážím na tu paní Kratochvílovou, tak to vyndali ven z toho ministerstva školství, udělali národní sportovní agenturu. Jo. A jede to ve starých kolejích. Už je tam druhý šéf. Tenhle ten zase začal bojovat proti olympijskému výboru a konce nevidět. To je můj komentář. Je to neradostný se na to koukat, ale nezbývá než konstatovat, že takhle nějak si tu žijeme. Teď mi dovolte komentář k Andreji Babišovi. Já nevím, jestli se ještě někdo kouká, protože určitě jsem předchozím komentáři e, svým pohrdáním sportovním výkonům Slávě a Sparty e, si udělal strašně nepřátel. Určitě mě nenávidíš šéf Slávě a Sparty a mě to tak je celkem jedno. Je to můj názor, tak vám ho řeknu. A teď vám řeknu svůj názor k Andreji Babišovi. Andrej Babiš tou krizí povolení proplouvá překvapivě jako dobře. On opravdu vyčkal, než se začnou objevovat první problémy v té koalici a postupuje relativně jako srozumitelně. Nedělá prudký pohyby a chová se jako slušně. To je zajímavý. Viděli jste za minulý týden nebo dva nějaké agresivní výpady. V žádném případě nic takového nedělá. On jako čeká, co budou dělat ty ostatní, a protože ty ostatní nedělají nic, tak postupně funguje relativně, relativně jako dobře přijatelně. Když si to vemte. Jeho vystupování v kauze Zeman. On doslova jako odkrágloval spolupracovníky Miloše Zemana, tomu nejedlému, tomu poradci prezidenta, nařídil vrátit diplomatický pas s dovědkem, že to je jediný, co po něm může chtít, protože nic jiného ten nejedlý od státu nemá, jenom ten diplomatický pas. Ty úplně nezávislí noviny Mladá fronta dnes, který vůbec nikdy nepíšou to, co vyhovuje panu premiérovi, tak několik dnů na titulní straně jeli takovýhle téma. Babiš čistí hrad od zemanových mužů, jo. Což se lidem líbí, protože lidi nemají rádi lobbysty a úplatkáře a podezřelí lidi. Lidi to takhle nemají rádi, jo. A když je někdo podezřelý a uplatkář, tak Andrej Babiš, i kdyby byl 20 let jeho kamarád, bude postupovat úplně obvykle, jako vždycky. Zbav těma ho. Já nechcem. Ně, ně. Pryč, pryč cesty. A Zeman a Nejedlí jsou jakoby pryč. Potrestal e, toho <laughs> užitečného troubu Radka Vondráčka, dosavadního předsedu poslanecké sněmovny, tím, že ho úplně odstranil ze svého okolí. Jo. On ten Vondráček podle mě opravdu... E, byl jako nešťastník, který, když mu zavolal kancléř, tak tam jako naklusal a myslel si, že jako se za, zalíbí Andrej Babišovi, že Babiš bude mít jako radost, že ta schůze byla zvolaná na 8. že to udělal prezident a že je to jako v pohodě. Jo. A Babiš si vyhodnotil, že Vondráček je trouba. Takže ho odstranil z toho vyjednávacího týmu. Ve vedení poslanecký sněmovny nebude. Uh, on je advokát skroměří, je tak hlad mít nebude, je poslanec, ale o nějakých velkých funkcích si může nechat zdát. Ono pro tyhle ty lidi jo, je, je jako zbavení funkce třeba předsedy poslanecké sněmovny nebo místo předsedy hrozně jako významný. Jo. Vemte si, uh, jak on se teď jako cejtí, on, on ráček. Říká, to jsem ale vůl, to jsem ale vůl, že jsem mu věřil. To snad není možný, tak vemte si, jak to je teď, jo. On je skromně že byl tady poslanecký sněmovně, měl přece a poslanecký sněmovně, měl krásný velký služební byt, povinnou ochranku, takže s ním všude chodí čtyři lidi. Velkýho bavoráka, obrovskou vládní limuzínu a za ním jde ještě policejní limuzína. Jo. Když písknu, že jede na státní návštěvu, já nevím, do Itálie, nebo do Španělska, nebo na zasedání ně, něčeho, nějaký komise, nebo Evropské rady, nebo něčeho v Bruselu, tak zavolal ministru obrany jeho sekretář a řekl, pan předseda chce letadlo. No. A ve Kbelích přistavil letadlo, pan předseda si tam se s manželkou a otvrčel do Říma. Paní Vondráčko asi šla projít, něco hezkého si koupila. Pan Vondráček tam jednal s předsedou italského parlamentu, byli v apartmá prezidentském, ne pět třetí nejvyšší ústavní činitel v zemi. A, a to je pěkný. A pak je odvezla vládní italská limuzína na letiště v Jumičíno. Tam nasedli do vládního speciálu a přistáli ve Gbelí, kde je zase vyzvedla ten velký bavorák s ochrankou a s houkačkama odjeli domů. A kvůli jedný blbý střešovický nebocnici je s tím ámen. Je s tím ámen. Zůstane poslanec. Takže nepřijede domů a neřekne mámo, máme vládní letadlo, letíme do Říma. a řekne mámo, Podívej se na internet, jaký jsou letenky do Říma a zkus v tom Smartwingsu nekupovat 13. řadu, tam se vůbec nevejdu. Tomu se říká společenský pád. A ten je teď hrozně nakrklej. Andrej Babiš to ví a je mu to jedno. Čtyři roky věrně sloužil Vondráček a jedna blbá návštěva a Andrej Babiš řekl zavři oči brouku a je to. A další komentář k Babišovi. Lidi to teď vnímají jako dobře. Odstranil papaláše, k panu prezidentovi se vyjadřuje hrozně jako slušně. Jo. Říká, že by se měli sklidnit emoce, že prezident republiky vyžaduje čas a chová se jako slušně, najednou je státotvorný, a lidi myslím si, že příznivce teď Andrej Babiš jako opravdu nestrácí. Jo. Vystupuje jako chytře. To je jasný proč. On začíná prezidentskou kampaň. On teď chce být v pozici, kdy bude ten klidný tačka národa, o kterého se všichni můžou opřít, který ví, jak to chodí a nedopustí nepravosti. Ne, od Andreje Babiše už opravdu teď neuslyšíte nějaký hádky, hysterii nebo nějaký prudký pohyby. On když ví, že nebude ve vládě, tak si teď začne s tím prchalem a těma poradcema hrát skoro na Masaryka. Takže Zapomeňte na hysterického nepříjemného Babiše. Začíná nová Babišova éra. V uvozovkách Masarykovská, která má být slavně završena úspěšnou volbou do prezidentského úřadu. O ničem jiném teď Andrej Babiš nepřemýšlí. Z tohoto důvodu vypověděl dlouholetý mocenský pakt. Dlouholetý mocenský pakt s Milošem Zemanem. Samozřejmě, že Andrej Babiš věděl, co dělá okolí Miloše Zemana. Samozřejmě, že věděl, co dělá nejedlý aminář. To přeci víme. Samozřejmě, že jim dával pocit beztrestnosti i on, protože on si netroufl protestovat, protože Miloše Zemana nutně potřeboval pro všechny možné věci. A teď se rozhodl, že už ho nepotřebuje. Že chce lidem ukázat, že on je ten nastupující prezident, ten moudrý, vzdělaný a zkušený. Když prostě starý a nemohoucí Miloš Zeman v každém případě, v každém případě odchází z funkce, pomalu a jistě. Já nevím, jestli pan prezident abdikuje ze zdravotních důvodů, nebo to, to, ten mandát dokončí, to já fakt nevím, jo, ale všichni víme, že éra Miloše Zemana se blíží ke konci. Takže nemilosrdně, nemilosrdně odkrágloval jeho, jeho okolí, i když ho znal a určitě si s nima i tykal, prostě ne, prostě je odkrágloval a začal si dláždit cestu na Preský hrad. A dělá to dobře. Třeba včera. A takhle, já, aby bylo jasno, já Andreje Babiše fakt nikdy volit nebudu. Jo? Ani v prezidentských volbách, ani v parlamentních volbách. Na to se můžete spolehnout. Ale včera, vemte si, lidi nemají rádi Green Deal. Jo? Nikdo neví přesně, co to je, ale nemají to rádi. A mají pocit, že kvůli tomu se zdražuje elektrika a že to je celkově jako fuj. A on vyrazil na Evropskou radu do Bruselu. Včera Evropská rada je jako schromáždění předsedu vlád členských států a jednalo se o energetice. A to lidi nemají rádi, protože jako takhle oni mají rádi elektriku, ale nemají rádi takhle drahou tu elektriku. Jo? A elektrika je drahá a on vyrazil do Bruselu s relativně jednoduchým jako plánem včera. Vyjednám s Evropskou unii v odpuštění DPH, respektive stanovení sazby DPH na elektriku a na plyn na nulu. To je jako jasný, že to jako nedokáže, že to nejde. Jo. <laughs> tak jim to řekli, akorát eh, před lidma, a musíme, nesmíme zapomenout, že má v plánu ten, ten prezidentský úřad, že jo? Je hodný babiš, který nám to chtěl zlevnit a ošklivá Evropská unie, která mu to jako nedovolila. To je jasný, kdyby bylo jako racionální, že tam pojede s tím, že to jako nejde, že to ani nebude jako říkat. Mimochodem, když na tom na vládě hlaso, hlasovali o tom o odpuštění DPH, respektive stanovení té sazby na nulu. Tak jediná, kdo hlasovala proti na té vládě, byla Marie Benešová jako ministrině spravedlnosti, protože musela, že ona věděla, že to ta evropská legislativa jako neumožňuje. A Andrej Babiš říká, mětejte, myslím, že to je jedno, nic takovým neříkejte, mě to jako burz. Tak, to je jako jeden bod, který tam udělal. A druhý, s kterým tam jel, je, že jako jediný chtěl protestovat proti těm emisním povolenkám. Málo kdo tomu jako rozumí. Já vám ukážu takový jako graft, kde je to jako krásně namalovaný. Jo. Tak, Evropská unie vydává ty emisní povolenky. Jo. Vydává to třem subjektům málo znečišťujícím, to znamená těm čistým, těm čistým provozům. Jo. Třeba málo znečišťujícím, třeba elektrárnám na plyn nebo tak. Jo. Hodně znečišťujícím, to znamená elektrárnám nebo železárnám, který spalují koks nebo hnědý uhlí. Že jo. Tak. A pak to v rámci států se jako draží. Jo. Draží. A ty, který to dostávají, ty emisní povolenky, jako protože málo e, znečišťují, no tak je můžou prodat. Jo? Oni je nepotřebují, oni je prodávají. A ty, který hodně znečišťují, si je jako kupují. To samé se dělá mezistátně. Jo? Když některý stát hodně kouří, no tak si koupí emisní povolenky od toho, který kouří jako málo. E, Rakousko nemá ani jedený elektrárny, ani moc uhelných elektráren tu elektřinu dováží, má vodní elektrárny a čistý elektrárny. Tak Akorát, že Rakousko podle počtu obyvatel dostává zhruba stejně emisních povolenek jako Česko, akorát, že my kouříme hodně. Chápete to? Takže Rakousko je může prodat. Úplně stejně to dělají ty čistí výrobci. Takže výrobce elektromobilů dostane stejně emisních povolenek jako srovnatelný výrobce auze spalovacími motorama, akorát tomu, který, který vyrábí ty spalovací motory, to nestačí a musí si koupit ty povolenky, které zase přebejvají tomu druhému. Potíž je v tom, a to má Andrej, Andrej, Babiš úplnou pravdu, jo. Potíž je v tom, že ty, který to prodávají, to prodávají spekulantům, jo. bankám a různým burziánům, protože to je normální kobodita, jo. Ty čekají, až ta cena vyroste, veš, zadržujou to a ty nešťastníci, kteří mají tu helnou elektrárnu, jim nezbývá nic jiného, než si to v každém případě koupit, i když za hodně draho, jo, protože jinak by tu elektrárnu museli vypnout, nebo železárnu, ocelárnu a tak. A bytí jsou na tom hodně průmyslový země jako Česká republika. Takhle to chodí, takhle to funguje. Andrej Babiš přišel s tím, že tenhle ten systém se musí změnit, aby se to nepře, nepřeprodávalo ty emisní povolenky. Málo kdo to ví, v čem je problém, tak se vám to snažím vysvětlit. A Evropská unie řekla, no, něco o tom bude. Uh, tak my požádáme ty regulační úřady pro dohled nad finančníma trhama a se tím začnou zabývat. Andrej Babiš říkal, já jsem vyhrál. Oni přijali moje návrhy, já jako jediný jsem to zvednul, aby my jako průmyslová země jsme nebyli drcený těma bankama, těma spekulantama s těma emisníma povol povolenkama. Petr Fiala řekl, to není pravda. Andrej Babiš nevyhrál, on prohrál. On prohrál, pro, oni to nepřijali, žádný snížení DPH nebude a změna systému těch emisních povolenek, který vám tady ukazuju, taky nebude. A není to pravda. Andrej Babiš trochu vyhrál, protože minimálně se tím budou zabývat. Jo? A mimochodem prestižní evropský servery najednou tak trochu otočili a říkají, že Andrej Babiš jako, uh, uh, jako, docela uspěl. Jo? A dělá to chytře. Vemte si, přijde vám to nespravedlivý. Andrej Babiš vám říká a má to svoje rácio, že emisní povolenky zdražují elektřinu. On vám říká, že hodně, ono to hodně není, ale trochu to je. 5-7% to opravdu je, jo, ty vysoké ceny těch emisních povolenek. To jako je. A jediný v té Evropské unii jako dosáh, že se to teda začne přešetřovat, že ten systém není jako v pořádku, jo, těch spekulací a, a nákupů a těch bezpracných zisků, těch, který koupí emisní povolenku za 100 000 dolarů a prodají za 200 000 dolarů. A je, tam se jde jako v miliardách eur, jo, v desítkách miliard eur. To je obrovský jako systém těch emisních povolenek. A nejen jako v Česku, ale, nebo v Evropě, ale my máme jako svůj, američani mají svůj, činění mají, mají svůj. Tak. A on uspěl tak se vám to zdá docela jako dobrý for, ne? Nebo jako dobrý krok. No a s tím a s tím DPH, no tak by to zlevnilo tu elektřinu domácnostem. Co na tom, že to nejde? Ale vošklivá je ta Evropská unie, když mu to uh, zatrhla. No, tak vidíte. A mezi tím se začali rvát piráti se starostama. Nic moc se jako neděje. A tatíček Babiš vypadá jako státotvorný člověk. A za pár měsíců bude říkat, nevážili jste si mě, tak požních půjdete k Turkovi. To jsem si vypučil slogan ze známého filmu Vesničková středisková. Nevážil jsi mě? No, tak požních půjdeš k Turkovi. No vidíte, jen aby náhodou ten plán Andrej Babišovi nevyšel, že jo? poslední věc vám chci jenom říct, nechci ji komentovat. Jo. Máme novou rektorku Karlovy univerzity, nejstarší a největší univerzity v zemi. Jmenuje se Milena Králíčková a je to ve staleté, skoro tisícileté, několika setleté historii Karlovy univerzity první žena, která je na pozici rektorky. Je to lékařka, profesorka medicíny, tak paní profesorce držíme palce, ať to zvládne. A to je pro dnešek a pro tento týden úplně všechno a těším se zase v pondělí.